Dnes vám ukážeme rychlou montáž nerezového zábradlí. Takhle vypadá kompletní sestava, včetně montážní sady. Nejprve vyznačte a vyvrtejte otvory pro sloupky. Otvory vyčistěte, aplikujte chemickou maltu a vložte kotvy. Vložte kotvy tak, aby vyčnívaly přibližně 1 až 1,5 cm. Sloupky osaďte výplňovými trubkami a výplně zajistěte. Připravte otvory pro madlo a pomocí našeho kombi vrtacího přípravku je vyvrtejte a vyřešte závit. Nakonec pomocí gumového kladiva natlučte záslepky. Záslepky na výplňových trubkách přilepte speciálním lepidlem na nerez nebo lepidlem typu mamut. Montáž je tímto hotová. Vaše zábradlí je nyní kompletní a připravené k použití.